strana 5, plný čtverec, cvičení 2. Přečtu si zadání spočítej a napiš. Mám spočítat mnoho příkladů na sčítání. Pro někoho to může být velice lehké, protože to umí z paměti. Někdo si ještě musí pomoci kolečky, někdo třeba do počítadlem, ale já vám dneska ukážu, jak bychom si mohli pomoci na číselné ose. Nakreslím si číselnou osu. Tady budu startovat. A teďka si tu číselnou osu očísluji do pěti. A jdu počítat čtyři a jedna. Jedna, dva, tři, čtyři. A ještě jeden skok přiskočím. Pět. Druhý příklad. 2 a tři. Jedna, dvě a ještě tři skoky k tomu. Jeden, druhý, třetí, pět. Jedna a čtyři, jeden skok a čtyři k tomu. 1, dva, tři, čtyři. Jedna a čtyři rovná se pět. Jedna a jedna jeden skok a ještě jeden skok, 2. Takže i číselná osa vám může pomoci při počítání těch dalších příkladů. Hodně štěstí!